Minule jsem vám ukázal nějaké útoky s pomocí Bežbanyho a určitě jsme se všichni shodli na tom, že by bylo dobrý, když od počítače odcházíme, tak je zamykat. Právě dneska pro vás mám jedno demo, kde vám chci ukázat, že vlastně ani to zamykání nemusí být 100% dní, ale na druhou stranu chci rovnou říct, že v podstatě každá věc, kterou uděláme navíc, proto aby jsme měli věci správně nastavené, se počítá ten útočník vždycky potom si vynaložit trošku víc úsilí na to, aby se do toho počítače nebo do naší systému dostal. A řekněme, že naprostá většina útoků jde vždycky po těch takzvaně low-hanging fruits, kdy se snaží prolomit ty lidi nebo ty sítě, který to mají nejméně zabezpečení. Stejně tak, když útok dělají botnety nebo, nebo na skriptovaní roboti, tak vlastně očekávají, že to prostředí bude nějak nastavený a když máte v tom prostředí něco udělané nějak jinak, tak většinou ten automatizovaný útok selže a neúspěšný. Takže každé opatření se počítá a teď se pojďme podívat na to demo. Máme před sebou notebook s Windows 10, kde je v nějaký uživatel přihlášený, uzamknul je a odešel pryč. A my do něj zapojíme bežbanyho. Přičemž ty Windows 10 jsou Aktualizovaný ten notebook má na sobě antivirus, má firewall, uživatel je jako uživatel, nikoliv jako administrátor, a i přesto ten útok bude úspěšný. Ten útok by byl úspěšný proti všem verzím Windows, protože nezneužívá nějakou zranitelnost, která by se dala ale používá návrhovou chybu v protokolu NTLM. A teď se podívejte, co se stane. Dobré, že? Tak se pojďme podívat, co se vlastně stalo a o čem celý ten útok byl. Jak jsme připojili běžbaného do počítače, tak se představil jako síťová karta. Žádné vládače nejsou potřeba, protože už jsou přímo v systému, nativně. A zároveň bežbany řekl, že je to síťová karta o rychlosti 2 GB za vteřinu. Což je v tuhle chvíli nejrychlejší síťová karta, jakou ten počítač má. Opře je přece jenom počítače a notebooky v tuhle chvíli ještě většinou mají jenom gigabitovou síť. No a jak je to nejrychlejší síťová karta, tak počítač přes ní přesměruje veškerý svůj síťový provoz. Samozřejmě, bežbany přístup do internetu nemá, ale to ten počítač ještě v tuhle chvíli neví. A jak je počítač přihlášený, tak tam jsou spuštěny nějaké aplikace a i kdyby žádný nebyly, tak Windowsy jsou poměrně opovídaný a pokusí se přistoupit k nějakým prostředkům. Na v tu chvíli, jak se o to pokusí, tak bežbany řekne, jasně, tyhle prostředky tady jsou, ale já potřebuju, abyste se mi ověřili. No a Windowsy jak jsou udělaný tak, aby byly pokud možno single sign-on pro uživatele. To znamená, že se uživatel přihlašuje jenom na začátku, když se přihlašuje do Windowsu, ale potom, když jde na nějakou sdílenou složku do internetu nebo na nějaký firemní prostředek, tak aby se znovu nemusel přihlašovat, tak oni se pokusí uživatele automaticky přihlásit. To proběhne přes NTLM, protokol verze 2. Tím, že ty Windowsy pošlou tomu bežbanimu uživatelský jméno, nějaký hash, ze kterého se dá potom dopočítávat heslo. A jelikož běžban je plnohodný počítač, tak vlastně můžeme pouštět, jaký programy chceme. A my vezmeme ten řetězec, který jsme získali z toho notebooku, vezmeme nějaký slovník, který je uložený na běžbany a proženeme to všechno programem na krekování hesel a zkusíme, jestli nejsme schopni zjistit heslo toho daného uživatele, který je na počítači přihlášený. Ta rychlost, s jakou to dokáže pežbany lámat, ty hesla, je nějakých 80 tisíc pokusů za vteřinu, což je docela rychlý. Takže nějaký slovník o milionu hesel jsme schopni projet za nějakých 15 vteřin. A pokud se nám podaří najít to správné heslo, tak vlastně v tu chvíli bežbany řekne tomu počítači, že je vlastně i klávesnice a to heslo normálně do toho počítače přepíše a tím nám ho odemkne a to bylo to, co jste viděli. Samozřejmě počínáme s tím, že uživatel bude mít nějaké slabé heslo, které se nám podaří prolomit slovníkem. 80 tisíc pokusů za vteřinu není úplně rychlost, která by se hodila na nějaké brute force lámání hesla, ale pokud se tomu bežbanimu nepodaří to heslo zlomit, tak v podstatě ho můžeme mindat, donít z domu a vlastně ten zachycený hash vzít a zkusit ho lámat doma na grafické kartě tam se dostaneme zase řádově už do nějakých jiných hodnot. Tam jsme schopni lámat rychlostí 40 miliard pokusů za vteřinu. A tudíž jsme tak schopni osmimístné heslo prolomit průměrně do dvou hodin. Naší zajímavostí na tom toku je, že v logách toho notebooku se neobjeví žádný, žádný záznamy o tom, že by se někdo pokoušel přihlásit špatným heslem. Což je super, protože ten účet, toho, ten uživatelský účet nemůže být ani zamčený, protože tam buď to není žádný pokus o zadání hesla, anebo tam je jenom jeden a to ten správný a odemčení toho notebooku. Protože to lámání toho hesla probíhá takzvaně offline a probíhá přímo v tom bežmanem. Ten notebook o toho nemá ani páru, že se právě něco takového děje. No a co vlastně s tím, jak se tomu můžeme bránit? Ideální obrana je nenechávat svůj bez dozoru, Samozřejmě problém je v tom, že ten útok nemusí být proveden jen takhle skrze Bashbanyho, ale může jej provést kdokoliv, kdo se s vámi ocitne ve stejné síti, tak v tom případě je ideální mít silné heslo do počítače, alespoň 12 znaků, případně 15. Fajn u Windows 10 je to, že heslo nemusíte pokaždý zadávat, protože se skrz Windows Hello nebo Windows Hello for Business můžete přihlašovat otiskem prstu nebo pinem což je v podstatě bezpečnější, protože pokud pracujete někde, kde jsou okolo vás bezpečnostní kamery, tak oni nezachytí to samotné heslo, který by mohli zneužít někde jinde, ale vidí jenom pin, který funguje do vašeho počítače a aby s tím pinem mohli něco udělat, tak by vám museli ukrásnit ten počítač. Další možností je používat přihlašování čepovýma kartama nebo jinými hardwareovými klíči, protože v takovém případě Antialem hash respektive uživatelské heslo, které by se dalo krekovat, je tak komplexní a dlouhé, že v podstatě v současné chvíli neprolomitelný. Další možností by bylo případně zakázat NTLM v celé síti, v celé doméně, to je hodně náročná záležitost, anebo omezit NTLM na cizí servery, které jsou mimo doménu. Což může fungovat, ale vyžaduje to nějaké ladění. Pokud se vám demonstrace líbila, koukněte taky do popisu videa, kde jsou odkazy na další materiály a budu rád, pokud začnete odebírat můj YouTube kanál.